Nyní budeme hlasovat o návrhu programu jednání. Návrh programu jednání byl předložen Ličínským občanským spolkem, obsahuje tři body. První bod redakční rada a statut Ličínských novin. Druhým bodem je vměšování vedení města do obsahu Ličínských novin. A třetí bod různé. Co se týče doplnění programu jednání, tak nikdo v žádném termínu nepodal návrh o doplnění programu jednání. Asi je takový návrh v tento okamžik, ještě doplnění programu. Není tomu tak. Takže dávám hlasovat o programu jednání. Ještě před hlasováním vznes dotaz na ten program. K programu obyčejně bývají poskytnuty nějaké podklady. A tentokrát jsme nedostali. Podklady, co se týče podkladů k tomuto zastupitelstvu, tak nebyly dodány klasické podklady podle jednacího řádu zastupitelstva města Ličice nad Vltavou. 2.9. byl poslán na podatelnu návrh nového statutu Ličických novin, a to byl vlastně veškerý materiál, který bez jakéhokoliv dalšího komentáře byl k tomuto zastupitelstvu podatelně zaslaný. Nebyl předložený rady města, byl pouze zaslaný na podatelnu s žádostí rozeslání tohoto materiálu zastupitelů města Ličice nad Vltavou. Druhý dotaz by směřoval k tomu, že obvykle je navrhovatel programu tam uvádí návrh usnesení, které když myslíme, tak naznačuje, jako, jaký má být výsledek jednání, ani to jsme nedostali. Jediný materiál, který byl skutečně zaslaný, byl statut Ličínských novin, bez, jak každým to máte v e-mailech, bez nějakého průvodního dopisu, průvodní zprávy, důvodové zprávy, nebo doplnění jakéhokoliv dalšího komentáře k tomuto materiálu. Můžu teda reagovat na to, co říkal pan Jiří Urbánek, správně jste řekl, že obvykle bývá navržen na usnesení. Jsem rada města v několika případech nenavrhla usnesení pro jednání bodu zastupitelstva a já jsem tady na posledním zastupitelstvu vysvětlovala, co jsme tak neučinili, protože předpokládáme, že v tuto chvíli je to startovací jednání o novém statutu Ličínských novin, o nové podobě fungování redakční rady a věcí s tím související. Takže je potřeba vyjasnit si, jaké budou vstupní předpoklady. A proto jsme nenavrhovali a nechtěli jsme předjímat, jaký má být jasný výsledek. Ten výsledek musí být výsledkem kompromisu, nějakého konsenzu. A proto jsme nepředjímali a nenavrhovali usnesení. Protože redakční rada a Ličínské noviny a všechny věci s tím související jsou problémy, které se týkají všech obyvatel Ličic a musíme najít kompromis. Pokud se dějou věci, které se dějou teďka, tak prosím, toto nerozpojí. Ten důvod byl tento. Vysvětlení jako přijímám. Já myslím, že tenhle okamžik o tom nemá smysl dál diskutovat. Ta situace je nás byla prezentována, prostě byly ty materiály dodány tímhle s tím způsobem a nevím, jaký další komentář bychom se asi v tenhle ten okamžik mohli. Já bych chtěla ohlačit přesně, jak Petra říká, je to startovací jednání, je to prostě, začínáme vlastně odvolení, je to prostě platforma na nějaké vyjednávání. A přesně tohle je to, co jsme navrhovali, čili pracovní zastupitelstvo. Jo, tak pak by to bylo naprosto jako pro mě teda srozumitelné. Odpovídalo by to jednacímu řádu zastupitelstva, kde se tady říká, že jednání zastupitelstva je městem, je zastupitelstva je zrušení jakýsi čitelných projednávání posouzení dotčených subjektů, nebo třeba ta usnesení mají další právní ekonomické důsledky. Myslím si, opakuju jenom to, co říkala paní Bělohradská, náš návrh byl takový, aby se ta věc nejdřív pracovně projednala, potom se s tím šla na zastupitelstvo. Myslím si, že by tomu pak odpovídali i jiný typ materiálu, který by se tady na zastupitelstvu já bych chtěl dodat, že v podstatě žádné usnesení dobře nenavrhli, ale byli bychom rádi, kdyby usnesení, které budou závazné, těch jednotlivých bodů vyšly. To znamená, že pracovní jednání by tuto ohledu pro nás bylo vlastně nepraktické. Takže v průběhu tohoto
toho projednávání bychom rádi, když jsme se propracovali k nějakým usnesením a i u těch usnesení bychom byli rádi, že bychom nějaký kompromis k tomu, co by to mělo být. Ještě komentář. Pro nás je, jako pro náš spolek, je nepřijatelný se potkávat za zavřenýma dveřmama. Jednání, pokud se setkáváme jako všichni zastupitelé, by mělo být vždy veřejné. Z tohoto důvodu trváme na tom, aby jednání bylo veřejné, jakékoliv další jiné. Si můžu zeptat, aby jsem se na to, co naráží Roman, že pracovní verze jednání nemá ani oporu zákoně, je to prostá schůzka zastupitelů, stejně tak, když jsem se sešel v hospodě u piva nebo tady, je to úplně jedno. A je z toho setkání akorát vyloučená veřejnost. Takže bych se jenom ráda zeptala, proč koalici vládnoucí vadí jednání v režimu veřejného zastupitelstva, kdy má možnost přijít a dorazit na veřejnost. Na místě nevadí jednání zastupitelstva v rámci veřejného jednání. V minulosti je to jedno na jakékoliv téma. V minulosti proběhlo minimálně dvě pracovní setkání zastupitelů, která si myslím byla velice účelná a měla se opodstatnit tak, aby se daná věc dala potom projednat na zastupitelstvu a přijalo se dané usnesení. Nikdy jsem v tomto ohledu od vašeho spolku neslyšel nějaký protest, proč se scházet na této platformě. Zaznívá v tuto chvíli připomínky, které jsme v rámci pracovního zastupitelstva vynášeli. My se snažili v rámci třeba navrhovaných investičních věcí prosadit a zdůvodňovali jsme. Ze strany koalice nebylo na tyhle ty argumenty jakkoliv slyšeno a jsme stále v tom samém koalitu, o těch věcech nevíme, nespolupracuje se s námi. A proto chceme veškeré věci, které se budou projednávat, budeme se scházet v širokém plénu, chceme projednávat veřejně, aby tyto argumenty zazněly veřejně. Dobrá. Takže já v tenhle okamžik dám hlasovat o návrhu programu jednání, tak jak je navržený, že prvním bodem je redakční rada a statut Čínských novin, druhým bodem je vměšování vedení města do obsahu Čínských novin a třetí bod různé. Kde je pro přijetí tohoto programu? Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zdrželi se? 2, já se napíšu ke 2. V tento okamžik mohu konstatovat, že program jednání zastupitelstva nebyl schválen a znamená to ukončení jednání zastupitelstva. Děkujeme. Vnímáme to. Děkujeme. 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 Děkujeme.